Dámy a pánové, kucálky, usmrkaní, kdy mentálně ospělí, vítám vás o Let's Play na hru PUBG New State. Jedná se o střílečku jedoucí na principu Battle Royale, kterou vyvíjelo společnost PUBG Studios, což jsou vývojáři titulů jako je PlayerUnknown Battlegrounds, PUBG Mobile, PUBG Mobile Lite a nebo Call of Duty Mobile. A 4. listopadu byla tato hra oficiálně zpřístupněna na zařízeních s operačním systémem Android a iOS společností Krafton Inc. Jedná se o přímé pokračování hry PUBG Mobile, které přináší nové prvky, jako je grafické zpracování, nové zbraně, nové vehikly a nové mapy. Pokud jste nebyli uzamčení někde v komnatě odříznutí od světa, tak vám režim Battle Royale asi nemusím vysvětlovat. Ale pro jistotu, Battle Royale, skupina lidí proti sobě zápasí do doby, dokud nezůstane jeden poslední přeživší a ten vyhrává celou hru. To je Battle Royale. Dobře, tak jdeme na to. Zatím jsem tuto hru ještě nehrál, zatím jsem si dával jenom tréninkovou místnost, abych si řekl na ovládání a abych si to upravil obrazu svému. A jo, můžeme začít samotným nastavením hry. Takže co tady máme? Máme tady základní nastavení, můžeme se přihlásit přes Facebook nebo Google, máme tady technickou podporu a máme tady možnost připojit se na servery. To bylo i v základní hře. Grafické nastavení, máme tady fotosnímky, samotnou grafiku, anti-aliasing, brightness. Máme tady různé filtry, já osobně budu hrát na standard, abych prostě ukázal hru takovou, jaká je a asi si to potom při dalším hraní upravím podle sebe. Dále tady máme nastavení, jestli chceme OpenGL nebo Vulkan. Tohle se nebudu dotýkat, ani nevím přesně, co to dělá. A potom kameru. Dobře, když se podíváme do gameplaye, tak tady máme opět hodně široké nastavení, je to pár řádků, takže to není zase tak široký. Soundtracker, 3D HUD, autofollow a tak podobně. Nastavení ovládání vozidel, sensivita. Ta sensivita je opět neskutečně upravitelná. Pro každou zbraň si můžete nastavit různou sensivitu. A to je hodně dobrý, to nabízí málo která hra. Potom zvedání předmětu, opět tady máme strašně široké nastavení. Audio. A pak speciální efekty, budu hrát se zelenou krví a se zeleným damagem, protože nejsem člověk, který nutně potřebuje vidět násilí, který nutně potřebuje vidět krev. A pokud se vy budete stěžovat na to, že nehraju s krví, tak jste divný. Nákupy teďka asi řešit nebudeme, jdeme se podívat, co tady máme za herní režimy. Takže tady máme základní mapu TRDI, pěkný název mapy. Potom tady máme nový Erangel 2000. Pardon. Sakra! Na medicínu. Máme tady předělaný Erangel 2051. Máme tady stanici, což je zřejmě Team Deathmatch. A potom tady máme tréninkovou místnost. Dobře, zaměřil bych se v tomto videu na ty první dvě mapy. Dáme si nejdříve tu první a potom se podíváme na předělaný Erangel. Tady dole máme další nastavení, můžeme se nastavit squad nebo solo, practice a nebo automatch. Co si mám dát, solo nebo squad? Vlastně nechci starat ostatní hráče. Ale co, dáme squad, já vím, že to budu litovat, ale dáme squad, opět tady máme ranking, takže se obtížnost zvyšuje podle toho, jak dobrý jste ve hře. Tak fajn. Všechno tady máme nastavený, máme squad, tak jdeme na to, dáme start. Nové prvky si ukážeme během hry. Dobře, zápas začne za 3/4 minuty, takže mezi tím vám ukážu ovládání. Co se týče ovládání, opět tady máme píkování, můžete si zapnout gyroskop, což je u mě velmi oblíbený a pokud se s tím naučíte, tak máte svinskou výhodu oproti ostatním. A byste si z vás si mohli všimnout, že tady mám napravo nějak podezřelé má tlačítek. Je to kvůli tomu, že některá tlačítka umožňují více akcí. Třeba tlačítko pro krčení, kromě samotného krčení, nabízí i možnost kotrmelce, rolování, anebo když ho delší dobu podržíte, tak si lehnete. Tohle to ocením v každý hře. Ocením takhle široké nastavení jednotlivých tlačítek, protože prostě potom tím můžete ušetřit místo na obrazovce. Ale je taky dost přeplacený. Tak jsme tady, opět tady máme nákladní letadlo, jeho modernější verzi. A wow! Jo, my to máme takhle všechno popsaný. Ok, to je hezký. Tak fajn, letíme do Swantonu a jdeme na to. Zase letíme do strany, abychom doletěli co nejdál. Chápu ovládání.
OK, já tam asi nedoletím. Sakryš, sakryš, trošku jsem to podcenil. Já tam nedoletím. Dobře, změna plánu, změna plánu. Letíme tam. A nabral jsem pěknou rychlost takhle při střemlavém pádu. OK, takže letět do strany se zde zřejmě nevyplácí. V PUBG Mobile, když jste skákali z letadla, tak bylo velmi efektivní, že jste letěli do strany a lépe jste tak prořezávali vzduch. Tak fajn. Padák se zase otevírá automaticky. Jdeme to tady tedy prolézt. Moc se mi to tady nelíbí, vypadá to strašně otevřeně. Letí sem ještě někdo? Nikoho nevidím. A nevidím ani své spoluhráče. Dobře, tak snad na sebe narazíme. Tak jsme tu. Rychle dovnitř a musíme rychle najít nějaké zásoby. Co se týče grafiky, ta vypadá při nejmenším stejně? Já nevím, já v tom nevidím moc velký rozdíl ani grafiky. Je to rozhodně světlejší. Je tady trošku jiné upravení barev, ale jinak mi to přijde stejné. Dobře, jiné na začátek, tady máme Vektora, super zbraň. S to se obráníme. Lékárnička. Zase příslušenství na zbraně, jako je například pažba, větší zásobník. Molotov? Je to molotov? Ne, to není molotov, to je klíč. Dobře, tak bereme klíč, vůbec nevím, k čemu to je. Jo, takhle, s tím se asi můžeme bránit. Dobře, takže bereme sekeru, sekera bude asi účinnější než klíč. Naše lékárnička a jdeme prolézat dál. Zatím tady nikoho nevidím a mám to extrémně potichu, takže já se to radši zesílím. A doufám, že mi to při střelbě neutrhne uši. Dobře, jinak koukal jsem, že já tady mám i nějakou měnu, vůbec nevím, co to je. Jo takhle, ale jak tu měnu získáváme? My se tady tedy můžeme kupovat munici, různé healovací prostředky, no nebo drona? Smetku, jeden. On stále žije. A už je mrtvej. OK, tak ten chcípl rychle. Ber to. Super, výborně. Máme úžasné zásoby. Tak fajn, rychle přebíjí. A jinak, co se týče střelby, tak to není nic extra. A přijde mi, že ta zbraň neměla ani nějaký zvuk přebíjení. OK, možná ta hra bude mít pár chybiček. To už je standard dnešních her, že prostě když něco vyjde, tak to nemůže být 100% funkční. Prostě vždycky vyjde nějaká porouchaná hra a proto musí opravovat výváři. Dobře, co se týče naší sestavy, tak zatím nemám důvod asi měnit. S tohoto sestavu jsem spokojený, Vektor je nablízko a název zbraně, který si nemůžu zapamatovat, jde inventář. Kašlu na inventář. Jež na zemi. Super. Asi mě tady bude ještě někdo. Že mě se jedná jenom o boty. Přece jenom hraju první zápas, to by bylo nikdy, kdyby mě to hodil přímo k reálným hráčům. Myslíte, že ti mý kolegové jsou taky boti? Nikdy jsem to neskoumal, jak říkám, squad nehraju. Vy, co mě znáte další domů, víte, že já jsem prostě solový hráč a prostě se nespoléhám na svůj tým. Když chce člověk udělat něco pořádně, musí se spolehnout sám na sebe. Tak fajn. Tady je opravdu hodně bout. Tam nevím, jestli se mi chce všechno prolézat. Prvníme to. Jdeme rovnou do centra, uvidíme, co tam najdeme. Naše lékárnička. Jo, to je, oh shit! Metku, jeden. To neskoušej, oh! To je divný. Proč vždycky umůžou takhle rychle? To mi tak někdo vysvětlil do komentářích. Protože v původním PUBG chvilku trvalo, než ti hráči umřeli. A tady prostě chcípnou hned. A máme tady elevátor. Jdeme v protisměru. Rebla vole. Tak jo. Další munice, další peníze. Teoreticky, že bychom si něco mohli koupit, co? I hned se tady můžeme koupit drona. Tak jo, koupíme drona. Order? Počkej, co? Place? A máme tam tedy drona? OK, chvilku asi bude trvat, než se tu hru naučím. Jinak, když tak podívám, tak na první pohled... Celkově, když se podíváte prostě na tu hru, tak na první pohled tam není vidět skoro žádný rozdíl. Zmetku, jeden z brokovnicí šel do mě a zase chci plbím chvilky.
Dobře, ale skočil jsem dolů, takže se nějak musím zase vrátit nahoru. Tentokrát... Co to je za zvuk? To je ten dron, nebo... Jo, to je můj dron! Jo, takhle, ale k čemu ten dron je? Jo, další jsem tady. Já to rychle prolezu, opravdu se přesunu jinam. Jak jsme na tom ohně zóny? Zóna je přímo perfektní. Máme tady opět univerzální marky. Remove markers, tak to udělám, aby mě to nerozptylovalo. A půjdu se asi po svým. Nestává tady hodně příslušenství. Abych se asi měl přebít, co? To je dobrý nápad se přebít. Nebo mě někdo vystartoval, tak abych měl plnou munici, abych měl plný zásobník. Další peníze, do prdele, tak... A jak pravdu řekl, ta měna se mi moc nelíbí, že si během zápasu takhle můžete dokupovat věci! Misklik, je toho na displeji hodně. Já jsem z toho docela velký kony, abych ten misklik nedělal. Když se tak vezmu, tak cokoliv u těch novějších her, prostě potřebujete tablet. Jestli chcete hrát dobře, tak potřebujete tablet. Odkud? Dobrý. A zase chci plnit hned. Nechápu to. Máme tady Teslu. Tak jo. Jo, to je další věc. Auta nyní mají svůj vlastní inventář. Takže si tam můžete naházet věci a nemusíte je nosit všude sebou. Což, nevím jak moc je užitečný, protože přece když jdete do nějakých střetů, tak to auto s největší pravděpodobností nepřežije. Dáme drive. A trošku s tím vyjedeme, abych s tím potom mohl ujet pryč. Já jsem takhle stoupnul, podívám se, jak to auto vypadá z pohledu první osoby. No, to není zas tak zlý. Zajímavé, jestli fungují aspoň ty budíky. OK. U těch modelů je většinou problém, že ty textury vypadají naprosto otřesně. Tady to zas takový problém není? Zmetku, jeden svinský, co to zkoušíš? Tak jo. Teďka to vyber. Dobrý, já ty radši pomalování nemusím vybírat, já už mám dost velké zásoby. Na to prdím, nebudu se celou dobu zdržovat tady. Musíme trošku proskoumat mapu. Jdeme sem. Kudy vás dalo ta? Jasný. A jdeme. Hezky spojil první osoby. Nebo radši ne, protože s největší pravděpodobností se nikde vybourám. Tak fajn, tak jeď. Ty vole. To ovládání. Dobře, na to ovládání je potřeba si malinko zvyknout. A já jdu úplně opačným směrem. Co s tím dronem? Ten tam zůstane? Dron tam asi zůstane, tak jo. To je tak hnusný zvuk, hej! Zmetku jeden skurvený. Asi je na čase se vyhýlovat. Jak se to mám rozevřít? Je takhle. Vy to musíte podržet a teprve potom vybrat. Tak jo. Říkám, bude potřeba se na tohle to zvyknout. Co když mám kašel, neměl bych tolik řvát. Nechá se podívám, co měl. Tak. Jdeš dole. A jinak... Všimněte si, jak se s tom mám obrazovka, když se podíváme na to slunce. To je dobrý detail. Odkud? Kde byla ta střelba? Odkud šla ta střelba? Nemino. Ty vole, to řízení těch aut je hrozný! Ta fyzika těch aut je příšerná! Ta auta doslova plavou, to je jak kdybychom měli po ledovce. Oh fuck. No, dobrý. Auto zatím, kde mám vůbec životy auta? Mě to nevidím. OK, můžeme zde ničit překážky. To je dobrý, že zde můžeme ničit překážky. Tady je nikdo? Nikoho tady nevidím. Tak jdeme vnitř. Ťuky-ťuk! Nejde nevod? Nechá později na munici. Je! To je ale...
Nesílej! To je ale roztomiloučky, tady je dětská postýlka s plišáčkem. No, taková ta představa, že se sem už nikdy ty rodiny nevrátí. To mi úplně trhá srdíčko. Dobře. Ty vole, já si ty ikony potom budu muset zmenšit, protože se překlikám fakt hodně. Au! Ta si udělal hodně zvuku, hej! Co to na mě? Zase chcípl, oni chcípnou i hned. Nevím, či je to ovlivněno, ale moc se mi to nelíbí, protože jestli chcípnete hned potom, co vás někdo srazí nozem, tak jaká je šance, že vás zachrání kolega? Dobře. Abych pravdu řekl, města se mi vůbec nelíbí, protože jsem si takový strašně moc hráčů. Paní poplach. A něco vybuchuje. Co je to za zvuky? Nevím, ale nebo se o to teďka zajímat. Dá se to stěna vůbec zničit? Dá se zničit, tak to je svinský. O, určitě tak, to není dobrá skovka. Takže rada do PUBG New State, za dřevěné překážky se neschovávejte. Že mě vám to nepomůže. Rychle nahoru. Tady je nic extra. Já vám teoreticky už vlastně ani nemusím prolézat. Jau. Zase střepy v obličeji. To bude lahoutka vybírat pinzetou. Ještě někdo tady je? Nikoho tady nevidím. Tady někdo? Nikoho tady nevidím. Já mám takové tušení, že tady prostě nejsem sám. Tady někdo musí být. Co to je? Hej. Máme tady další vehicle. Sedím jsme ještě nejeli. Tak se podíváme, co to je. Vyjedeme s tím ven, abychom to měli krásně na světle. Pěkný elektromobil. Tak jo, podíváme se z pohledu první osoby. No je bude, o, pro boha, co se to tady stalo? Co to je? Fuj. Tak tady ty textury vypadají fakt hnusně. Ty vole, podívejte se na to zrcátko. A podívejte se prostě na ty rámy. Nebo celkově na ten volant. Si myslím, že nebudu, to je hnusný. Oh. Co je to za zvuky? To je tohleto? Reklama? Nebudu se teďka zdržovat. Dobře, tak textury u tohohle auta jsou fakt hnusný. A všemu zvenku vypadá docela hezky. Když se podíváte takhle na venek, tak vypadá docela hezky. Oh. Ty vole. No ty vole. Dobře, já to určitě nebudu komentovat. Bez tak zase, bez tak na iPhonech to bude vypadat daleko líp, protože samozřejmě iPhony jsou nejvýkonnější telefony na světě, OK. Tohle jsem se docela lekl. Bez zase, že už je konec, protože takhle čeho vypadají nějaký našlapný miny. A tím, jak je to moderní, tak je prostě nepoznáte, co vás může zabít a co ne. Prostě vy už jste zvyklí z toho klasického PUBG na to, jak vypadá jak vypadá mina, jak vypadá ostnatý pás, který hodíte přes silnici. A tady to může vypadat úplně jinak. Jsem trošku nervózní z tohohle PUBG, ale tím, jak hrajeme v bronzu, tak se nemusíme bát nepřátel. Předpokládám, že ta NPCka tady nebudou moc inteligentní. Tady nic není. Nic tady nemáme. To jsem se chtěl chytit, ale nechytl jsem se. A bylo by dobrý se asi vyhýlovat, nebo se něčeho napít. Já se rychle schovám dovnitř. Frajer, že nechodí dveřma. Lénu si a vybereme si nápoj. Napijeme si. Tak, něco k pití. Doufám, že se mu nebude chtít na záchod a že budeme s někým bojovat. To by byla pěkně trapná situace. Ještě jednou se dáme. Tak jo. Asi dobrý, já tady nikoho už nevidím. Zóna se staví někam do prostředka, tak kam bych se teďka přesunul. Jdu sem. Jinak co se týče těch červených zón, tak tady by měl být nový efekt, že to není, že se v té černé zóně budou objevovat jenom animace výbuchu, ale ty bomby budou doslova padat z nebes. Což je hezký detail. Hezký detail. Jinak co se týče...
Co se týče samotného ovládání, tak zatím je to docela pohodlný, ty vole! Já to vždycky leknu! Dost! Co se týče samotného ovládání, tak je to poměrně pohodlný, postava se hýbe plynule. A co se týče samotné hry, tak optimalizace je slušná, optimalizace je dobrá. Ale tím je známá hra PUBG Mobile. Prostě ta optimalizace u těch jejich her je fakt výborná. A když hrajete na nějakých slabších zařízeních, tak většinou jsou to jenom takové mírné FPS dropy. Jinak se nestane, že by vám ta hra nějak mega škubala. A další vehikl. Aby mě někdo neohrozil. Ha! A jestli na druhé straně. Super. Už jim nikdo neodjede. Jo, v klasickém PUBG bych si toto nedovolil. Ale takhle je to všude. Prostě jakmile hrajete někde na začátku, tak si můžete dovolovat. Tak to prostě je. Dobře, jedeme tady po silnici, jedeme do západu slunce. A jinak... jinak asi nic. Všechno, další vehikl. Kašeme na něj, nebudeme střílet všechno, na co narazíme. Protože blíc máme jenom municí. Zastavíme třeba tady. Tak jo. A rád bych našel něco novýho. Je to jenom schránka. A zase ten zvuk. No. Nej mi, neutečeš. Tak jo, jdeme to prolézt dovnitř. Nebudeme si prosat osoby, nepotřebujeme, protože to najdeme tady v domě. A máme celkově 11 kilů. Daří se nám, ale to je pouze dočasný. Jakmile se dostanu k nějakým profesionálnějším hráčům, tak budu kolabovat. Je důležité se tu hru naučit. A najít si nějaký feedle, který vám pomůžou být lepší než ostatní. Dobře, proskočíme sklem. Zase třeba v obličeji. A tady nic, já tady doslova fakt nic nemám. Možná lékarničku. Jo, lékarničku bereme. Jam! Misklik! Už dost! Jakmile půjdu proti nějakým profesionálním hračům, tak já se v jednom kuse prostě budu odhalovat. Protože já se prostě překliknu a ten hráč prostě uvidí, kde jsem. Tak jo. Tak si skočíme. Ta auta asi nejsou na benzín, co? Asi nebudou. Jo, tady máme ukázat auta a máme tam i baterku. Dobře, doufám, že mám u sebe nabíječku. Jede rovně, zóna se stahuje, toho se nemusíme bát. On se prostě ani neuhnul. On se ani neuhnul, on prostě stál na místě. Kasem, ani to už nikdo nezachrání. OK, jsou to boti, protože hráč by nějak zareagoval aspoň, ale ten prostě šel rovně. To si mi prostě nevšiml. Tady nic nemáme. Někdo tady jezdí. A jinak, počkej, kde mi pochcípali spoluhráči? To kde mi pochcípali spoluhráči? Tak se ukaž. Nebudu tady na něj čekat. Doprozal, on se za chvilku objeví sám. No fuj. Myslíte, že je to airdrop? Hnedka jeden skurvený. Takhle bereme zásoby. Byl tam větší bagl? Větší bagl, super. A rychle podívám na ten airdrop, jestli tam něco nezůstalo. Přepokládám, že je to airdrop. To není airdrop. Tyfonic Indus...
Thai, yes, Indus, nevím, nevím. Oh fuck! To je hráč, to je hráč, to je hráč. To je hráč. To je real player. Ale kde je? Zona se... Ne. Zona se každopádně stahuje. Kde je? Dobře, ale vzhledem k tomu, že hodil grana, tak to není bot. On stojí. Zavři, zavři, zavři. Dar? Počkáme tady venku, on vyleze sám. Ještě to je strašně otevřený. Dobře, tady čistá nebudeme. Ještě počkej, on nevyleze sám. Vždyť já se potřebuji stáhnout tý zóny. Nikdo ale nevidím, ani neslyším žádný kroky. Do pizde! Nestřílej! Jestli, že jsem zůstal? Asi hej, no. Nicméně bych se tady rád nikam skoval. Časem takhle do kresíku se skovám. To je perfektní. On sem poběží. Jestli tam je, tak sem poběží. Protože toto je přímá cesta. No jak já se tady podívám, co dalšího se tady dá koupit. Můžeme si koupit světlici, anebo zelenou světlici. A tady dočasně. Beru tu světlici a sem. Tak. Jo, proti sobě, proč proti sobě nešli? Opak, odkud? Nice. Co to je? Co je to? No, fuck! Airdrop? Máme světlici? Tak jo. Počkej, proč do ní nemám munici? Teď mám munici! Teď mám munici, proč nestřílíš? Nevím, proč nemůžu střílet, jestli to už nejde takhle v blízké zóně. Takže paní v tom boxu už nic není. Nevím, nevím, nevím. Nicméně zóna už je pěkně malinká, takže by bylo dobrý se asi... Fuck! Oh, eliminoval jsem squad, super, byly pouze dva.
Bum! Je dole! Další dole! Další dole! Tak jo, Afrika, přebíjí. Obojí? Co jsem měl u sebe? Ty, nestřílej! Já se potom musím nastavit nějak. Oba jsou na zemi, těm už nikdo nepomůže. Ještě někdo tady je? Poslední dva naživu, no ty vole, poslední dva hráči zbývají. Tak jo. Tak se ukaž, hošťanku. Víte, že někde skovaný? Oxy kuchraň mě svým tělem. Co to boti? Bum! Zkusil jsi to, ale povedl... První z 26? Jo, počkej, 26 týmu. What the fuck? Jenom... Je do 2013 něco dělal. Počkej, 2013? Co 2013 jako 2013, že jsi zakládal účet? Nebo je to na tom narození? To nemůže být na tom narození. Ne, to nemůže být na tom narození. Nemůžeme ubít 8 let. No, nebo může. I 8letí fakani mají v dnešní době moderní telefony, takže samozřejmě si můžou hrát i PUBG. Dobře, dáme exit. A tady máme dokonce přehled statistik, jak se odehrával souboj. to je tak uspokojivý. A dostali jsme za to odměny. To jsou skiny, ne, to nejsou skiny na zbraní, to jsou jména hráčů, který jsme zabili. Dobře, takže jsme z nich byli nejlepší. To je byla sranda. Next. Bronz 5. To jsou... Počkej, kde jsem vzal ten začátek? Když já jsem to ještě nehrál. Bronz 4. Jestli budu do bronz 3, tak to bude super. Ale trošku to urychle, prosím. Dobrý. Takže dáme exit. A můžeme se podívat na naši mapu. Dobře. To byla docela sranda. A... Nejde zase tak zlý. Jako ale, jsme uprostřed videa a zatím té hře nemůžu asi nic vytknout. Můžu jí vytknout pouze takový ty nákupy během hraní, ale to je prostě už ten princip té hry. Pokud se vám ta hra nelíbí, tak hrajte pořád PUBG, protože zřejmě pořád bude mít aktualizace. Dobře, teďka jdeme na další mapu. A teď jsem slyšel, jak to řve. Prš. Nebo já to udělám takhle. Nastavení, kde je audio. Kde je audio, strašně to zve. Mikrák, volum, music. Dá se to pouze vypnout, není tady nastavení, jak je silná hudba. To tady není nastavení, to tady někde musí být. Speciální efekty, počkej. Jo, ono je tady naše nastavení, který jsem vám neukázal. Tak vám ještě ukážu. Nastavení jazyku, oznámení a potom stahování. Stahování je stejné jako u PUBG Mobile. Dobře. Co se týče audio, tak to je tady blbý, že tu hudbu můžete pouze zapnout nebo vypnout. Že se nedá nastavit hlasitost. Ale co? Dobře. Takže teďka je čas jít na Erangel. Opět si dáme squat. A jdeme na to. Jdeme start.
Dobře, takže kam poletíme? Ty vole, vězení bude hodně riskantní. Vězení bude hodně riskantní. Letíme do Milty. Letíme do Milty. Tam bude hodně zásob a pokud tam byl tím první, tak budeme mít velkou výhodu. A jinak mapa vypadá na klub stejně, nezměnila se tvarem. Oh, what the? Já neotačím okem, já se otačím celý, to nechci. Přímo dolů a asi skočíme někam k okraji, protože jít přímo do centra města je blbost, protože na vás můžou jít ze všech stran. Tak fajn, vybereme jenom do ty boční baráky. A pak teprve se podíváme do města. Opět jsme otevřeli padák. Jak opět, padák otvíráme po každém skoku. Tak a bereme jako první ten baráček. Tak jo, archa dovnitř. M16 to není dobrý start, ale máme bizona. S bizonem se obraníme. Drží za sobě energetický nápoj. A jinak je tady mnohem více dveří, je tady mnohem víc dveří a je tady záchod. To je sladký, jediná textura v domě je záchod. Ještě za sebou zavřeme, aby nás nikdo nemohl vidět. Počkej, co? Počkej, co? Co tady dělají ty dveře? Vidíte to? Neměly ty dveře být tady? Já ty dveře nemůžu ani otevřít. Dobře, no. Oh, fuck! Role. To nebylo úplně profesionální. Máme kill. Zatím si pro něj nepůjdeme. Vybereme zbytek. Za to, jak to není načetlý, ale to je v každý hře. To nebudeme odsuzovat. Fuck. Budu si muset dát větší tlačítko na to zavírání dveří, protože já jsem z klasického PUBG zvyklý, že kdykoliv někam vběhnu, tak okamžitě za sebou zavírám dveře. A to je velmi dobrá strategie, protože nepřítel potom neví, jestli jste uvnitř nebo... Cekl je prostě, jestli myslíš, že ten barak je prázdnej. Jakmile prostě někdo vidí otevřený dveře, tak automaticky ví, že uvnitř někdo bude a začne být opatrnější. Ale když najde zavřený dveře, tak si nebude dávat pozor. Jo, co jsme to sebrali? Kde jsem to vzal, ty vole? Dobře, nestíhám. Můj mozek to nestíhá zpracovávat. Ten vzadu. Klasický UAZ. Rád bych si zahrál něčím normálním. Dobře. Kam teď dál? Vyskočíme oknem. Čekám, vyskočíme oknem. Ne, napravo máme dveře, ale já nechodím dveřmi. Prozumím ten barak tady. Zatím tady nikoho jiného nevidím. Další okno. Když to tak vezmu, tak i ty okna budou docela dobrý vodítko pro nepřítele, jestli jste uvnitř nebo ne. Takže by bylo asi dobrý přestat rozbít okna a chodit tam dveřmi, protože pokud hráč uvidí rozbitý okna, tak s největší pravděpodobností něco začne tušit. Malý skoup. Potřebuji něco většího. What the fuck, střílím! Hlavně pozor na to, kam střílíte. Pokud hrajete takhle spolu třetí osoby, tak je to pěkná blbost. Prostě střílet bez hlavě. Protože z největší pravděpodobností vám to zvedne pušku a potom budete střílet do zdi místo hráče. Na ten barák kašleme. Vím, že ty baráky neprolezám celý, ale prostě je to zbytečný. Koukněte se však, kolik je tady domů. Tady bude zásob, že to ani nebudeme chtít prolezat. Dobře, zavřeme dveře. Co dál? Helma? Granát? Granát jsme zatím nepoužili. Vyjdeme po schodech nahoru. Po schodech chodíme extrémně pomalu. To abychom nezakopli. Já se tady na chvilku lehnu a uvidíme, jestli se tady náhodou nikdo nebude. Je tady někdo? Halo? Ty vole, zase! Zase, ty vole! Pozor na to, jak střílíte! Oh, co to máme? To je SKS-ko? To je SKS-ko, to berme! To 100% berme! Nepotřebujeme zásoby, vyhodíme. A SKS-ko berem, tu zbraň mám velmi rád. Polautomatická střelovací puška, proč ne? Nikoho dalšího to nevidím. Dobře. Doufám, že tady budou jenom ty standardní vehikly, že tady nikde neuvidím žádný elektromobily.
pěkně hyzdilo tuhletu krajinu, protože přece jenom era GL, to má být taková klasika. Žádný drony, žádný elektromobily, žádný elektrárny, prostě, no teda elektrárny, jo, ale žádný solární elektrárny, prostě klasika! Však era GL je stará mapa. Nezmím nic elektrického. Dobře, vezmeme do kumbálu školníka Veliho, nic tady nemáme. Jde dovnitř. Co tady? Vystal nic. A, náboje. Víc asi nepotřebujeme. Potřebujeme víc, potřebujeme všechno. Beru zbytek. Zatím jiníčkový batoh, potřebujeme něco většího. A se týče týmu měny, tak... Co je tohleto? Na co jsi čekal, vole? Dobrý. Takže jdeme dolů. No, stále nerozhodná, jestli jsou to boti, nebo jestli jsou to skuteční hráči. Mě začnou střílet. Jako poznáte to podle střelby. Boti střílí přerušovaně. Hráči střílí jak magoři, tě neváhají. A hází granáty. A tady prostě než ti boti něco udělají, tak já je sejmu, oni prostě nestřílí, oni váhají strašně. To je na hovno. Vezmi se vnitř. Tady nevidím. Co se týče ostatních hráčů, tak počkej! Kde je zbytek? Kde je zbytek, ty vole? Oni všichni vychcípali. Jak můžete kurva vychcípnout? Tady vidíš, že jsou to boti prostě. To jsou boti, ty vole, jak můžete chcípnout? To je hrozný tým nejhorší, co jsem kdy měl. No, proto nehraju squad, protože kolegové vychcípou a já jsem na všechno potom sám. Energetický napoj bereme. A nikoho dalšího tady nevidím. Jinak už se ukázala zóna, která se bude postupně stahovat. Já se muskovám, podívám se, jaká je situace. Dobře, vypadá to, že se zóna bude stávat na vojenskou základnu, to se mi nelíbí. Hej, hej! Ten prostřední most tady dříve nebyl. Takže tam máme jeden most navíc. Okej, aspoň něco. Ty mosty, které vedou na tu vojenskou základnu, to je sebevražda, protože na těch mostech vždycky někdo kempí. Oh! Do pizze! Přestaň střílet, kurva! Mně se to nelíbí. Prolezeme to tady. A celkově mi přijde, že ten... Celkově prostě všechno vypadá tak nějak detailní. Je tady mnohem více objektů. Oni prostě čekají, oni prostě čekají. Já mrtvej. No co čekají ti boti? Oni prostě se postaví, stojí, čekají. Co budu dělat, abych měl dost času na to... Zase jim odpočkej, ty dveře jsou otevřený, ale... To udělal kolega. Co je zase tohle? To zase ty dveře někdo vysadil. A tady ty dveře zase někdo vysadil. Ne, počkej, to nevysadil, ty už jsou správně. Dobře. Batok nepotřebujem. Jdeme ven. Já nevím, jestli jsou to dveře vysazený úmyslně, nebo jestli je to chyba hry. Přikláním se ale k chybě hry. Protože proč by někdo vysazoval dveře? Nikdo tam je. No, budu čekat, až se objeví. Energický napoj nepotřebujeme. Nepotřebujeme další money. A super, jak rychle to sbíráme. Je to mnohem lepší. Co můžeme tady koupit za ty money? S tím dronem vůbec nevím, co je tohleto. Deployable shield, white tip. A to mi jako doletí sem, nebo jak? Mě doletí přímo na střechu, já jsem debil. Ne, ne, nedoletí mi na střechu, doletí mi to mimo. Tak já si počkám. Už tomu začínám rozumět, když si něco takhle objednáte, tak vám to přinesou drony. Moderní doba, no, všechno se začíná dělat dronama. A slyším letadlo, to asi nebude dron. To je další věc, vy prostě nepoznáte, jestli se k vám blíží dron nebo vozidlo. Obzvláště, když se jde na elektromobil. Nikde nic. A už letí dron. Ať to sem!
A už ho tady máme. Hoď mi drapíček. Ty vole, mám to zůstat na střeše. Tak jo? Zase váhal. Proč prostě váháte? Proč váháte? Proč rovnou nestřílíte? Jak funguje ten shield? Wow! Páni! Můžeme si ho zbalit? Hej! Hej! Já bych rád ten shield dostal zpátky. My se ho nemůžeme znovu sebrat. Hej, to snad ne! To ne! Já jsem chtěl jenom zkusit a ty vole, tady teďka ho musím nechat. Ach jo, no dobře, co se dá dělat, tak tady zůstaň. Já jdu někam jinam. Mimochodem, oh fuck, tohle, oh fuck, to není dobrý, okamžitě je vozidlo. Okamžitě musíme najít nějaký vehikl. Bereme rychle tohle tam pryč. Jak co se týče vozidel, tak z nějakého důvodu tady máme ještě engine start stop. To tež nevím, z jakého důvodu to tady je. Že jim někdy bychom chtěli zastavit během jízdy, oh fuck. Ne, převracej na kola! Šikovný, oný. Tak jo, pokračujeme. Jdeme tady do bezpečné zóny, zatím nikoho nevidím. Co je tohleto? Co je tohleto? To jsem tady ještě neviděl. Ty vole, to auto než se rozjede! To je... Co je to za budovu? To je solární elektrárna? No, ty vole, jsem to zavřel zevnitř. Otevři to. Co je tohleto sakra za budovu? Očkovací centrum. Povinné očkování pro všechny. Brzy vám stát šlapne na krk, vyjde očkování. Jako jenom, no, co se týče paliva, tak zatím máme ještě plno. Palivo nám vydrží. A Jarka prosil tedy baráky. Nicméně už jsem tady v bezpečné zóně, takže... se můžeme chvilku zorientovat se okolo nás. Dobře. Jako, nevím kolik detailů jsem přidal, nevím co tady předtím bylo a co tady nebylo, ale vím, že to tam bylo, tady nebylo. Jako, mě vidět, že je ta mapa promakanější. Mapa Erangelu je daleko promakanější a vypadá to líp. Což je super. Tak jo, přivezu tohleto. Na mě abych si nepořezal ruce. Co tady? Víte vy co? Já to pušku vyměním za zbraň, který neznám jméno. DP28, jasný, takže už ví jméno a za koho stejně zase zapomenu. Dobře, to není ven. A co je to sakra za zvuky? Pořád tady ve sluchátku slyším nějaký... Tohle nemám na mysli ty výbuchy. Já tady pořád slyším něco jako... bouchání, ale jakoby z dálky, z hodně velký dálky. A ne bouchání jako, že by padaly bomby, ale bouchání jako, že by... Myslíte, že ho trefím? Kam šel? What? Já ho fakt sejmul! Pro boha! To je dron? To je dron? Kam letíš? Kam pak letíš? Kde pak se objednal balíček z AliExpressu? Nikoho tam nevidím. Hej! Ale klesá na zem. What? Kam klesl? Budu šašťávat, klesl ke dnu. Tam je voda ale. Jak se ten balík? Ty vole, zase vlastně zase stavuje. Hej, bez vozidla jako o. A zase letí nahoru ten dron. A už mizel. Potřebuji rychle zase nějaký vozidlo. Jsme pěkně blbý lokaci, musíme se pořád přesouvat. Nicméně nic dalšího tady nevidím. A zadu airdrop, jedeme si pro něj. Jedeme si pro drapíček.
Kde pak to tam vzadu byl? Já ho viděl. Pojď sem. On nic prostě neudělá. On nic neudělá, prostě neuhne. Kdyby se aspoň otočil, ale co, neuhne vůbec. On prostě stojí na místě. 10 kilů. Easy killy. Ještě ty jdeš. Oh fuck. Na zemi. A jdu si pro drop. OK, co tady máme? Oh fuck, kdo střílí? Paráda, máme tady Gorzu? Máte obrat Gorzu? Asi nemá, nebo víte co, beru Gorzu. Příslušenství s tím není kompatibilní, musíme rychle najít nějakou další munici. Dobře, nicméně jsme tady u dropu, takže budeme docela snadný terč pro všechny. Super munice. Bereme další do zásoby, potřebujeme toho mnohem víc. Vstupíme a prohledáme to tady. A potřebujeme rychle najít příslušenství pro Gorzu. Tyhle ten zbraný kopej jak debil. Ale nebude střílet, nebude opětovat palbu. No proč si to palbu neopětuje? Co je tohleto za boty? No tak. Snad umíte vymyslet inteligentní boty, který se umí otočit a začít střílet. Tohle je nuda. Co dál? Dobře, nestahuje se to do vojenské základny. Ale dál asi půjdeme po svých. No to budu kašleme, jdeme rovnou kupředu. Přejíme na něco kapel. Ty vole! Já prostě, proč jsem šel do dalšího zápasu, proč jsem si to napřed nenastavil? O, UAZ, bereme. Rozhlídneme se, jestli něco nejde? Nic nejde, super. Co to bude rychlejší? No, tak to má jinou akceleraci, tohle je daleko živější. To už netáhá břicho po zemi. Na chvilku zastavíme tady. Tím už asi nikdo neodjede. V tom baráku. Bom. Žijeme to už nějaký pořádný hráče, vždyť jsou to samý boti. Měl jsem v plánu z tohohle natáčet ještě jeden díl, ale já se bych to natáčel až po nějaký době. Až se v tom trošku zlepším, až to všechno nastavím bolestvýho. A až půjdu proti skutečným hráčům. Jako nikdy to není 100% hráčů, vždycky jsou tady nějací boti, ale ti boti jsou tak slabí. Na co ty jsi čekal, vole? Já ani nepotřebuji lékárničky. Dobře, prolazíme to tady, ještě druhý patro. Tak už nic nemáme. Ty vole, kolik jsem kurva v té díře vyskl skel? Míš, že se mi skováš zmetku? Je to zase bot. Oh fuck! Ta Gorza je hrozná, to jsem si neměl brát. Proč jsem si bral tu Gorzu? Okamžitě to měním. To znamená tak, vem se s náma. Dobrý. Musím najít něco jiného, ta Gorza je příšerná. Nechal jsem podívat, co měl sobě ten hráč. Hráč v uvozovkách.
A tam je další zmetek. Přepokládám. Ohním proti ohni. Ohni proti ohni. Bum! Zasah! Vedle. Kde? Vidíte ho někde? Já tady, že ne, někam se skoval zbabilec. Ty vole! Ha! Vyskoč! Proč mě vyskočíš? Ty jsi debil. To už není sranda. Už tady jsou skuteční hráči. Dej ten zmrt! Ty vole, tady má ostřelovačky. Tady nebudu, já se jdu skovat. Všichni mají ostřelovací pušky, to není dobrý. Střízna po mně, kde je? To je rogalo? Máš co rogalo? To bude bezpečnější, jedeme někam jinam. Hej, zmetku jeden! Ha! Mě nepicneš! Ty mám tady ze všech stran! Hej! Přijímá do mě. Ty vole, dostal jsem ránu. Kde je? Co to boti nebo ne? Jestli v tom baraku, tak teď má docela problém. Jsme v trošku bezpečné lokaci. V elektrický zóně už nikdo nebude. Co tam dělá? Ty jsi takový sráč, kdo to dělá? Jau! Kurva! Přísám, že jsem mířil na něj. Poslední tři hráči, já se poseru. Poslední tři hráči zbývali. Sakra. Ale já jsem mířil přímo na něj. Přiznám, že jsem mířil přímo na něj. Dobře, tak jsme vyžrali boty a to je tak. Dobrá hetka. OK, takže jsme tady zůstali dva a máme tři SK. Olala, tak to se nebudu stěžovat, že jsem prohrál. No, prohrál v ovzdokách, tohle je pro mě výhra. Jakmile se PUBG dostanete do top desítky, tak je to prostě výhra. Tak jsme hráli. Rychlý přesun, jasný. A tam jsem umřel. Dostali jsme se ale daleko. Tak jo?
Takže teďka už bych se na to asi vyprdl. Nebudeme čekat, až se objeví další bronz, vím, že jsem teďka postoupil. Dobré tedy, co na závěr říct? A jak pravdu řekl, této hře nemám co vytknout. Hra je dobře optimalizovaná, je tam spoustu zajímavých prvků, grafika vypadá docela hezky. Jediné, co mi tam vadí, jsou takový ty nákupy během bitvy, že prostě... To je skoro jako kdybyste prostě šli na telefon, zaplatili si prostě nákup z AliExpressu a drone vám to potom přinese a vy to můžete použít. Moderní doba, no, ale já jsem prostě oldschoolovej hráč, já takové věci prostě ve hrách nechci. Já mám rád klasický PUBG z toho důvodu, že prostě už to klasika. Prostě někam vyskočíte, najdete zbraně, střílíte, nic navíc. Prostě ta jednoduchost, tady to začalo být hodně přeplácaný, ale není to zas tak přeplácaný, dá se v tom zorientovat a... No, až na to bych ke hře neměl co vytnout. Jediné, co by se dalo vytnout, je pouze málo map, ale je to první verze, takže očekávám, že další mapy budou časem následovat. Možná se dočkáme remasteru některých dalších map. Dobře. Takže pro dnešek to všechno, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, přijde komentář. Pokud byste si chtěli tuto hru nainstalovat, odkaz máte dole v popisku, je plně zdarma, zabírá asi 2 GB, přímě jsem to ani nezjišťoval, ale asi bude mít mnohem méně než původní PUBG, protože zatím tam toho moc není. No nic, zanechte tady pěkný komentář, zanechte like a do příštího let's play, čau!